Město Litoměřice seniorům po delší době opět uspořádalo taneční odpoledne. Místostarosta Karel Krejza tak splnil slib, který dal účastníkům srpnové výletní plavby po Labi. Právě na lodě totiž seniori projevili přání zatancovat si na živou hudbu. Taneční odpoledne se uskutečnilo v kulturním a konferenčním centru a bylo samozřejmě i s občerstvením. Hudbu obstaral Rostě Pechoušek s kapelou. Je to takové kompenzování za to, že nebylo v červnu akce takový taneční to odpoledne pro seniory, protože vzhledem ke covidu se to nemohlo uskutečnit, tak jsme jim to vynahradili tímto termínem. Taneční odpoledne budou od nového roku probíhat opět pravidelně jednou měsíčně, pokud to situace a vládní opatření dovolí. Seniori se mohou také těšit na tradiční akci před Vánocemi. Bude vánoční večírek pro seniory Litoměřic.